Teď jsem se probudil a nevím, je asi je po 10. hodině a vylez jsem ven na čerstvý vzduch, protože tady mám samozřejmě puch a na nebi začínají lítat ty meteority nebo prostě takový ty, jak to vždycky proletí atmosféru a schoří to, že jo. A já si říkám, proč třeba jako naše města prostě neřeknou jako, proč v televizi neřeknou, že, já nevím, dneska je 13., tak včera bylo 12., byla sobota, že jo? To prostě třeba neřeknou, že v sobotu 12., prostě 8., bude naše planeta prolítat pásem asteroidů, nebo těch nějakých těch prostě šutráků, a že to bude velká nebeská show, a že třeba ve 22.30 vypnou veřejné osvětlení do 3.00, aby bylo na nebi prostě vidět, aby bylo na nebi vidět prostě perfektně tyjo, prostě úžasné představení nebeský, jo. Tak proč tohle prostě jako u nás není jako normální? Proč si prostě lidi v sobotu večer nesednou na zahrádky a na balkóny a k oknům a nesledují, jak pohasnou celý města? Jak ty nebesa jsou krásný prostě a jak ta planeta prolítá prostě tím pásem těch asteroidů a jak to prostě vždycky proletí tou atmosférou a jak to schoří. Tak proč to prostě není? Jo? Proč tohle nemáme? Přijde to někomu ujetý, je to ujetý,